už staří Egypťané dávali zlato na potraviny. Kuchyň je taky taková vlastně malá laboratoř. Žijeme v zemi, kde je úplně normální, třeba v parlamentu České republiky, veřejně formulovat jako homofobní postoje a nebýt za to postižen. H2SO4 jsem tam ještě nepřidávala, se přiznám. Já si myslím, že by ti chlapi a ty ženský, co tam sedí, měli vzít koule do hrsti. NaHCO3. C12, H22O11. Ne, kariérně úspěšnější bývají muži, protože prostě ženský odpadnou s těma mateřskýma. Prosím vás, běžte se podívat, co se děje v církvi. A můžu si sednout mezi vás tady? Jak to měla na základce s tělákem? Všechno má příliš moc cukru. Jak často se setkáváte s nějakými stereotypy nebo předsudky? Já jsem Michal a tohle je můj mashup a mými dnešními hosty jsou cukrář a pekař Josef Maršálek. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. A chemička, popularizátorka vědy, spoluautorka instagramového účtu Zeptej se vědce a doktorantka z, a já jsem si to vypsal, Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, Adéla Šimková. Adélo, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Mimochodem, Adéla není biochemička, ale je organická chemička, je to tak? Je to přesně tak. Já když jsem si představil, že tě představím jako chemičku, tak jsem se děsil toho, že to bude ale vypadat jako, že jsi ta továrna. Já bych se asi neurazila, ono to docela vlastně sedí. Jsi továrna na chemii a na vědu. No, na vědu doufejme, snažím se, ale na chemii snad jo. Josefe, je pečení věda? No, pečení je absolutní věda. Já se tím vůbec teda netajím, že je to věda. My prakticky používáme samý chemický sloučeniny, že jo? No jasně. A bavila tě chemie na škole? Já ji nesnášel. A říkal jsem, já jsem to měl na gymnáziu, že jo, to 2 hodiny týdně. A moje jako chápání chemie skončilo s anorganickou. Jo, to je takový to zlato ještě a takový to NaCl, že jo, kuchyňská sůl. Tam to skončilo, ale to bylo ve druháku. A přede mnou byly ještě další 2 roky. Ve třetí jako jsem měl nějakou organickou chemii a to je samý etan, metan, propan, butan. No to je hrozný, přátelé, to je prostě hrozný. To je naopak velmi zábavný. No je to zábavný, jenom když se dělají alkoholy. Jenom když se dělají alkoholy. Etanol, to už jako zase bylo zajímavý, ale to byl jenom jeden týden, to bylo někdy v říjnu a potom už nic. A ve čtvrtě jako vůbec nevím, co jsme v té chemii dělali. Ale já si vzpomínám, že my jsme tam měli spolužáka a tahle ta Zuzka Rábová, která nás tu chemii učila, ona nad naší třídou zlomila hůl v momentě, kdy nás zkoušela a ptala, ona měla takový ty rychlé otázky na začátku, aby jsme se rozehřáli, tak se podívala na Petra Zábranského a řekla mu příklad tvrdý vody, Petře, a on jí na to řekl, že led. A bylo to. Od té doby už po nás nic nechtěla, mám takový pocit. Jak se dívá na pečení organická chemička? Je to předmět zájmu? Jako předmět výzkumného zájmu? No spíš jako takového lidsko-profesního, ale ne úplně toho jako doktorantského nebo vědeckého. Tak pečení a vaření je samozřejmě trošku podobný jako chemie. I organičtí chemici o sobě říkají, že vaří. Takže a kuchyň je taky taková vlastně malá laboratoř, takže jo, je tam spoustu podobných. A ty pečeš? Příležitostně, velmi málo. Určitě mnohem míň než tady pan kolega. No já jsem teď 5 měsíců tančil, tak možná, že pečeš víc, já nevím. No a třeba jako to mě zajímá, co jsi naposled pekla, nebo co jsi někdy pekla? Naposledy jsem pekla asi cupcakey, to je moje oblíbený, a občas dělám i makronky, ale ty jsem dlouho nedělala. No a když chemička peče, tak jako rochní si v tom, v těch ingrediencích a v těch, jak jsi to říkal, emulzích, nebo prostě v těch procesech? Já myslím, že rochní. No. Já si teď do toho přidám trošku H2SO4 nebo něco prostě. H2SO4 jsem tam ještě nepřidávala, se přiznám. Já to je jediný vzoreček, který si pamatuju. A to mě se zase ulevilo, že to jako nedává do vaření a do pečení. NaCl, že by si tak řekl. Jo, NaCl občas dávám, taky občas dávám, to dávám docela často, NaHCO3. Což je? Počkej. Ví to někdo, co to je? Jedlá, ale vy jste chemici. Ne? Nejste chemička? Ne. A vy jste Zeptej se vědce taky. Je to tak. A já jsem parazitoložka. Prosím vás, je tady dneska někdo normální? Vás. jako od fochu třeba.
Dobře, dobře, takže jedlá soda se přidává. Cukr je co? Jaký má vzoreček cukr? Prosím vás, to je takových nějakých C12, H22O11. Ne. Ne. Zkusil jsem to. Ježiš, já se teďka určitě spletu. C6, co? To je glukoza, C6H12O6 je glukoza. To je pravda. My se bavíme o sacharóze, pojďte. Sacharóza. C12H22O11, googlujte to někdo. Ne, z hlavy to, vy nedáte z hlavy cukr? Vy jste chemici a nedáte cukr? To je glukoza, ale sacharóza to má trochu, to jsou dvě. Tak máte na to hodinu. My chceme nějakou jednoduchou odpověď. No a Josefe, ty o tom takhle jako uvažuješ při pečení? Jako naštěstí ne. Naštěstí ne, protože na to nemám v té kuchyni moc času. Ale co máme určitě podobného je, že vážíme s přesností na gramy my a vy určitě s přesností na tisíciny gramů, nebo... No, to váží biochemici. Biochemici váží tak s přesností na jako 100 000 gramů, možná i víc někdy. Já vážím tak jako na miligramy, no, max. No, jsem moc nesplet. Já se teda přiznám, že já když vařím, tak já nevážím vůbec. Já no, kuchaři, jako, kuchaři jako, neváží, no, cukráři váží. A Josefe a Adélo, já mám pro vás jako jedno velké přiznání. Jako mě strašně nebaví pečení. Já se hrozně omlouvám, protože právě já nemám trpělivost na to vážení a na ty přesné postupy. Tak já půjdu domů. Koukám. Byl bys, překonal bys Jiřího Paroubka, ten vydržel 6 minut, odešel bys po 8 minutách, tak pořád jako bych si toho vážil. Ne, ale co tebe na tom pečení baví? Právě to, že jsou to ty přesné postupy a že je to taková možná až, a teď se oba neuražte opět, alchymie? Tak co mě baví je to, že ve velmi krátkém čase vidíš výsledek své práce. Jo, že ti vědci, vy to máte asi trošku delší, ne? Ano, já třeba my to máme o hodně delší. Třeba ne 7 let to mají a já za takových 7 minut můžu mít i upečeno. Třeba palačinku. On se zamíchá, hodí se to na pánev a palačinka na světě a všichni kolem jsou strašně spokojení. Toto jídlo umí udělat právě s těma lidma, to mě na tom strašně baví. No. A potom, že je to alchymie, to je spíš takový jako nutný zlo. Jo, mě by možná to taky vlastně bavilo, to tam jenom sypat. Že prostě nasypu tu mouku, cukra, něco z toho vždycky vypadne a ono by to vždycky vypadalo nějak jinak a to už mi právě nebaví. A zajímavý na tom je to, že já když dělám kurzy, na které může přijít kdokoliv, tak nejvíce tam chodí lidi, kteří mají zaměstnání, ve kterých strašně dlouho nevidí žádný výsledek, ale strašně dlouho. Třeba učitele, ty ho vidí až za 9 let. Jim to přijde do první třídy něco a až třeba v 15. v té 9. třídě jako zjistí, jak to vlastně dopadlo, ten kousek. To jsou jiný učitele. No jsou i jiný učitele, no. No tak třeba se přijde podívat paní učitelka Šustková, jak to dopadlo v té 9, nevím. Doktoři tam chodí, právníci, jo, všichni takový ti, co dlouho čekají, účetní, já tam mám jenom účetní prakticky, ekonomové, taky čekají dlouho na výsledek, že buď to dopadlo, nebo to nedopadlo. Většinou to teda nedopadne v té ekonomii. No. Musíte být oba ve své práci jako trpěliví? Adélo? Obecně bych řekla, že vědci musí být velice, velice, ale velice trpěliví ve své práci, protože přesně, jak jsi správně říkal, tak ten výsledek se často dostaví až za docela dlouhou dobu. Ale v té chemii to ještě není tak hrozný, protože když člověk něco uvaří, tak to potom jako vidí okem, že něco uvařil. To, jestli to k něčemu je dobrý, to se potom zjistí až... To potom zjistí ty biochemici. Já jsem se dočetl, Adélo, že ty děláš, a teď to tady musím přečíst, protože jsem to si nebyl schopen zapamatovat, že zkoumáš inhibitory aktivačního proteinu fibroblastů. No tak to je jasný. Zajímá mě, co to je. No já to malinko uvedu na pravou míru, spíš vyvíjím inhibitory. Pardon, omlouvám fibroblastového aktivačního proteinu, což je, není to úplně intuitivní, co to je. Ale pořád mám pocit, že jsi řekla úplně stejnou větu jako já. Jo, jo, vlastně jo. A tenhle ten protein je, vlastně my se s ním zabýváme, nejenom já, ale i další kolegové z naší skupiny výzkumné a je zajímavý vlastně proto, že je přítomen zejména v nádorech, takže díky němu můžeme rozlišit mezi nádorovou a zdravou tkání a proto vlastně my děláme ty inhibitory, abychom měli nějaký způsob, jak zacílit tu nádorovou tkání. No ale je možné, že budeš celý život zkoumat
tady to, co teď popisuješ, že to nikdy třeba žádný výsledek mít nebude? Je velmi možné, že to žádný výsledek mít nebude, to se děje hodně často ve vědě, já doufám, že nějaký bude, ale jako tohle se stává. 100% nebude. Ale na tu první část jako určitě není možné, že se tím budu zabývat celý život, už se tím zabývám pár let a už to stačilo. Tak teď je čas na ty palačinky, to je těch 7 minut. No právě, jestli ti nechybí to, co tady popisoval Josef, že prostě něco upeče za pár minut nebo pár hodin, samozřejmě záleží, ten výsledek je. Všichni jsou šťastní a můžou jít domů, pak to spapají. Ne, já si myslím, že na ty akademii věd, že všichni pečou. Já si to myslím, že všichni pečou a vaří. Na co u pečou? Vás. No na všechno pečou, ale že u vás všichni kolegové si doma rádi upečou nebo uvaří. Že chodí s buchtama do práce. Ne. Nekecej. Proč si to myslíš? No, protože právě dlouho čekají na výsledek a někde si to musí kompenzovat. Jinak to není, prostě to není možný. A jako kdy myslíš, že by to měli napéct? Po večerech, o víkendu. Do večera právě. Neděli ráno. Ne? Kdy děláš ty cupcakey ty? V únoru. Já je dělám hodně málo často, ale když už, tak asi o víkendu, no. No, a Josefe, ty si doma jenom tak pro radost pečeš? Není to taková ta kovářová kobila? Já prakticky peču už jenom pro radost. Už to není zase v té práci tohoto. Já jsem chodil do práce, já jsem pekl pro radost. Fakt mě to strašně baví, já za to nemůžu. Čili si nosíš práci domů? Já v té práci prakticky neustále žiju. Nosí si organická chemička práci domů, nebo žije práci 24/7? Já doufám, že si té práce moc nenosím domů, protože jako kdybych si nosila ty molekuly domů, tak by to úplně nebylo dobrý. Ale jako samozřejmě člověk toho má plnou hlavu pořád a i jako po večerech na to myslí, nebo se věnuje nějaký práci jako na počítači, nějaký četbě, odborné literatury a tak dále. Já teda poslední dobou méně, než bych měla, ale měl by to tak člověk dělat. Já jsem se tady přiznal k tomu, že teda já nepeču, bohužel, ale dokonce jsem se teď v sobotu díval na první díl Peče celá země, Josefe, v rámci přípravy, abych se připravil. Obdivoval jsem ty výkony, já to právě nechápu, jak s takovou trpělivostí a pečlivostí to dokážou ať už ti amatéři nebo vy profesionálové dělat. Ale zajímá mě názor vás diváků tady. Prosím vás, kdo jste na tom jako já, že ho nebaví pečení? Přihlašte se. Dobrý, nejsem sám. Je to menšina. Je to drtivá menšina. A pak ten zbytek, koho pečení baví, kdo to má rád? No, výborně. Tak já si vás dovolením vyzkouším, vy co rádi pečete, jo? Jestli víte, co je to, a teď doufám, že jsem to přečetl dobře, je to z Josefovy knihy Čokoláda, co je to konchování? To konchování? Končování. Končování. To je z francouzštiny. Končování. Konš. Konš. Ví někdo, co je to končování? Vy to víte? Vy jste se hlásila? Nebo jste chtěla drink? Ne. Ví někdo, co je to končování? Víš to, Adélo, ty? Ne. Josefe? Máš ne? To v knize. Je to proces pro přípravu čokolády, která se neustále míchá a hněte, aby se dosáhlo jemné a hladké textury. Čokoláda se zbaví hořkosti a získá jemnou a příjemnou chuť. Ale je to takový švýcarský postup, který se dá trošku nahradit tím jenom třením na melanžeru například. Ale vlastně ten důvod, proč se to dělá, je, že když se do té nádoby nasypou ty upražené kakaové boby a cukr, a u mléčné čokolády třeba ještě sušené mlíko, tak se to tře tak dlouho proto, aby na jazyku a na patře už jste nebyli schopni rozpoznat ty jednotlivé částečky. A díky tomu konšování právě tu epickou epesní čokoládu, kterou ochutnáte, tak se vám rozpustí na patře a splyne vlastně do toho organismu. Jo? A za to může i to kakaové máslo, které má teplotu totální stejnou jako teplota lidského těla, že? 37 stupňů. Amen. No je to věda. Je to věda. A ještě otázka teda druhá. Co je to emulze? Vy jste se hlásila, že máte ráda pečení? Typla byste, co je to emulze? Chemicky nebo cukrářsky? Počkejte, já se podívám, co jsem si tady napsal. No nevím, úplně jako normálně. Emulze. Těžko říct. Dobrý, já vás nebudu trápit. Jako jestli, víte někdo, co je emulze? Zase tady sekce Zeptej se vědce. Emulze? Tak pojďte, já vám když tak pomůžu. Mám říkat já, jo? Emulze je, když rozplývíme nějakou pevnou látku. Třeba. Ale to tam asi nemáte.
Ale asi jo, protože v knize Josefa Maršálka se píše, že obvykle se připravuje smícháním dvou tekutin, které se jinak nespojí. Jo, může to být. Například voda a olej nebo voda a máslo. Všichni to znáte, majonéza, žloutky, olej, potřebuje to dát dohromady. To je emulze. To je emulze, to je typický příklad emulze. No Josefe, já jsem se v prosinci díval na reprízu Všechno párty, kde si mluvil o tom a vyvolalo to vlastně velké pozdvižení potom, že do řady sladkostí se přidává jako pravé zlato. Jo, pan Šíp se tě tam na to doptával a víš, že si potom byl vědeckou obcí opraven? Samozřejmě a já jsem za to poděkoval. Jenomže já jsem u pana Šípa byl v roce 2019 a to jsem byl ještě mladý a nerozvážný. A proč se dává tedy jako zlato do sladkosti? Ne, zlato se dává od nepaměti. Jo? Už staří Egypťané dávali zlato na potraviny. Dělají to v Indii, dělají to dodneška. Dodneška jsou tam obrovský stříbrný nádoby, do kterých se nalévá voda. Když se dělali zámořské plavby, tak to v těch stříbrných nádobách bylo, aby se tam ta voda nekazila. Co já jsem dostal za informaci na gymnáziu, když jsem studoval, takže vlastně to zlato nebo to stříbro umí nějakým způsobem dezinfikovat nebo sterilizovat organismus. To je ta informace, kterou já jsem podal. Já jsem si naivně myslel, že se rozpouští v té kyselině chlorovodíkové v tom žaludku. Přátel, nerozpouští, protože tam nemáme lučavku královskou. To je ta informace, kterou jsem získal. Ale zajímavý je, že na tom gymnáziu, to je informace, kterou já si pamatuju z toho gymnázia, no. Ale mně se to nesetkalo vlastně v tom malém mozku mým, který já používám jenom na cukr, na mouku a na máslo, mně se tam nespojila ta lučavka královská, že ji v sobě nemám. Já ani nevím, co je lučavka královská. Lučavka královská je kyselina, a teď jim jestli dusitá a HCl, kyselina chlorovodíková v poměru 1:3? Dusičná. Dusičná. A 1:3, a teď nevím, co je 1. HCl je 1? To já teďka taky nevím. Ale jsem tady v dobrý společnosti, já si nestěžuju. No, ale tak co udělá teda zlato v zažívacím traktu člověka? Nerozpustí se. Nic. Takže mnou projde. A vyjde. No. No proč to mám jíst? No, protože je potom, to hezký. To, co vyjde, je hezčí, než když tam to zlato není. Tak. Jakože ten výsledek je potom hezčí, nebo ten desert je předtím hezčí? To předtím je hezčí, než ten výsledek potom. Čili se to dává, jako posypává se to tím zlatem, aby to jako vypadalo poš. Ono většinou se používají šupinky zlata, ale dělá se to fakt od nepaměti, jo? To není žádný moderní výdobytek. Já jsem léta žil v Indii a dodneška se na tradiční indické sladkosti, které jsou vařené, smažené anebo dělané za syrova, tak se normálně na to dávají jako vrstvy stříbrných plátků. Jo? A v Indii zrovna je trochu problém s tou hygienou, co se týká třeba street food nebo takového toho běžného jídla. To není jako tady, že v každém kohoutku teče pitná voda. Tam to opravdu je jinak. Když jsme byli v Jaipuru v 1000 let starém paláci, tak tam je největší stříbrná nádoba na světě, ve který ti maharádžové prostě, když cestovali z jednoho státu do druhého, tak v ní právě přepravovali vodu, protože věřili v to, že ta voda se jim tam neskazí. Ale to jsou informace staré prostě tisíce let. Já jsem si to nevymyslel, já to jenom předávám dál. Taky mě zaujal trend, což je molekulární gastronomie, kdy se, a zase jsem si to vypsal, protože já na tu chemii jsem úplně teda marný, že to je přinesené jídlo v jiném skupenství, než by bylo normálně, takže například třeba využití tekutého dusíku, nebo polévka ve formě kuliček, nebo třeba mochito v pěně. Je to trend, Adélo? Pozoruješ to? Nebo objednala by sis někdy něco takového? Tak já jsem i byla v nějakých molekulárních barech, protože to prostě, jako já jsem musela samozřejmě, mě to strašně zajímalo. A nevím, jestli je to trend pořád, podle mě to byl trend a mám pocit, že už jako ustupuje, protože ono to, je to jako zábavný, je to zajímavý, ale já se přiznám, že já si radši dám jako velmi dobře provedený normální jídlo nebo normální koktejl, než že je ten koktejl jako želé nebo tableta. Kuličky. Ty bys šel na molekulární gastronomii? Já jsem byl, ono s tím začal Heston Blumenhal ve Faddak, ale víc se to rozvinul v Elbuli Ferran Adria. Ona ta restaurace byla sice nejlepší na světě několik let po sobě, na pobřeží Costa Brava ve Španělsku, ale nikdy nebyla zisková. Ty peníze se v té gastronomii dělaly trošku jinak, třeba v literatuře nebo v televizních pořadech. A vlastně primární, já si myslím, že ten základní problém je, že vy jste sice z té restaurace chodili se zážitkem, ale hladoví. A oni všichni ti restauratéři to měli vymyšlený dobře, že třeba naproti Faddak v Londýně, což je 3 Michelinka Hestona Blumenhala, že hned naproti té restaurace je Fish and Chips.
A všichni ti hosté z toho fardaku po sedmichodovém zážitku a menu, který začíná kaší z hlemížďů a končí fialkovým sorbetem, všichni jdou na fish and chips. Ale nikdo neví, že ty fish and chips patří taky Blumenhalovi. Takže ty peníze absolutně zůstávají v rodině. No. Takže on ten koncept, byla to nějaká cesta v té gastronomii, ona se to ukázala trošku jako slepý, ale ty poznatky nebo ty některé technologie, které se tam jako začaly používat, se používají do dneška a zdomácnili dneska. Už každá druhá domácnost v Česku si dělá nějaký ovocný kaviár například doma. Jo? To je jenom agár, že se to nakape do studeného oleje a vzniknou vám takové kuličky a je to jako hezký, je to zábavný, je to udělané za minutu a je to prakticky molekulární gastronomie a není to nic jiného než rozpuštěná mořská řasa v nějaký tekutině na kapanadole. Kdo tady zkoušel někdy si udělat doma ovocný kaviár? No nestyďte se. No zase se chce, zeptej se vědce. Nestyďte se. Ještě, že vás tady dneska máme teda. Mě zajímá, Adélo a Josefe, jak vás znají diváci, kteří na vás přišli? A já jsem si tady připravil několik otázek o vás, takových jako pikantností, protože vy dáváte řady rozhovorů. A zajímá mě, jestli lidi, kteří na vás přišli, uhodnou. Je to prosím vás velmi jednoduché, jako odpověď je buď vždycky Adéla nebo Josef, takže se nemusíte bát. A otázka první, začneme zlehka. Kdo dělá ve volném čase pole dance? Určitě ne Josef. Určitě ne. Určitě ne Josef? Josefe, děláš pole dance? Neustále prakticky. Takže jste se netrefila, bohužel. Ne, ale viděl jsem u Adély na Twitteru, teda nebo na X, že se věnuje pole dance. Je to tak? Je to tak. Teďka jsem měla pár měsíců pauzu, ale zase jsem se vrátila od ledna. A co to je? To je tanec na tyči. Ale takový jako sportovní, že jo? Ono to dřív se to vyznívalo jako negativně, nebo tak jako... No, protože je... hned vidí výsledek. No? Já jsem věděl, že to musí někde ventilovat. Adélo, mimochodem, už jsme tady měli kotoul vzad, měli jsme tady stojku, když přineseme tyč. Zvládla bys něco? No jasně. Dobře, tak máme úkol, prosím vás, do konce pořadu potřebujeme sehnat tyč. Dívám se do režie a do produkce, kdybychom měli tyč, tak bude i tanec na tyči. Další otázka, vy to budete vědět, tak já jdu tady dál. Kdo má doma 4 africké želvy sulkaty? Pan Josef. Je to tak. A to jste věděla nebo typla? Myslím, že jsem to někde četla. A dala byste jména těch želv? Ne, to určitě ne. Ví někdo jména želv Josefa Maršálka? Ne, to je Raffaello, Michelangelo, Donatello a ten čtvrtý je... Leonardo. Leonardo. Prostě želvy ninja. Tak správně, gratuluju. Další otázka. Kdo učil hru na akordeon? Adela. Ne, je to Josef. Je to tak. Josef dokonce rok vyučoval... Je to tak, i na klavír. Klavír tady máme. Tak si ho nechte. Já jsem tady jako cukrář dneska. Už bys nám nezahrál nic. Dneska bych vám nic nezahrál. A jak ses k tomu dostal k učení hudby? Vlastně? No já jsem 9 roku chodil na hudebku, ukončil jsem ten absolvecký cirkus a po gymnáziu jsem se tam na rok vrátil učit. Ale nechytlo tě to tak jako cukrařina? Já jsem odtamtud utíkal sviňským krokem do světa. Dobře, dobře. No tak akordeon nezahraješ si někdy pro radost? No, ještě kdyby si se mě zeptal před hodinou, tak by řekl ne, ale teď už budu muset začít nacvičovat, protože se něco chystá. Aha, no a co se chystá? Je to velký tajem. Tak a nemůžeš ani naznačit? Ani naznačit. No tak se budeme těšit. Dobře, dobře, dobře. A otázka další. Kdo rád míchá koktejly? Josef? Ne, je to zase Adéla pro změnu. Je to tak. Dočetl jsem se to na tvých sociálních sítích, takže to je mě právě, jako když jsem se ptal na to rochnění se v těch chemických substancích, tak je to tak při míchání koktejlu? Přesně tak, to je taková moje domácí chemie. Jo, to je ten okamžitý výsledek. A jako rochnění v alkoholu je docela fajn. A co je nějaký jako nejsložitější koktejl? Nejsložitější? Já vlastně ty složitý moc nedělám, to zase, to si užívám jako v práci tu složitou chemii, takže doma si dělám spíš jednodušší. A moje oblíbený jsou třeba whisky sour, to mám hodně ráda, a nebo martini koktejl, to jsou takový asi nejoblíbenější. Josef je po roce v soutěži Peče celá země, tančil ve Stardance, tak teď jsme tady zabouchli barmany u ledu. Nevadí, uvidíme, co pak z nich vzejde. Máme kyslík na 20 minut. Přesně.
Tak rychle, východy jsou dva vzadu a dva po stranách v případě nouze. Ne, děkujeme, vás to rušilo tam. V pořádku, vyřešil jste to elegantně. Zapomněl jsem, kdyby tam prosím vás někdo bušil, že se chce dostat ven, tak mu zase otevřete. Je tam klika? No ale nevíte, jestli funguje. No, uvidíme, uvidíme. Tak to jsme ještě neměli, možná jsme tam někoho zavřeli, nevadí. Chtěl jsem se zeptat takhle. Josef je součástí, nebo byl součástí a je součástí různých televizních show, ať už v tanci nebo v pečení, ale pátral jsem vlastně v paměti, že jako věda žádnou takovou jako reality show nebo velkou show nemá. Jako jasně jsou nějaké zázraky přírody, ale jako show, kde by 10-12 lidí soutěžilo ve vědě, to není. Nebo je? No, protože by čekali 7 let na výsledek, tak já, kdo by, já nevím, se jako dožiju. Ona věda jako celek je vlastně soutěž, ona je to, jako, to je ta reality show. My vlastně ve vědě máme takovou vlastně, jako naší reality show. Dobře, a soutěž. Tak třeba covidová pandemie byla jako dobrá reality show, že jo? No, pro chemiky a biochemiky, ale jako, není to prostě televizní zábava. Jako, víš, co myslím? Nevím, jak udělat z vědy televizní zábavu, jako upřímně, aby to byla opravdu věda, že jo. A existuje něco ve světě? Jako je nějaká fakt jako zábava? Protože jsou různé takové ty pořady, že jo, různé ty experimenty, ale fakt jako přemýšlel jsem nad tím vlastně, že není jako vědecká zábavná show. No tak možná jedině nějaký ty jako edukativní, že jo, ale jako, že by se tam reálně dělala věda jako výzkum, to asi ne. No a třeba s pečením, ty Josefe popisuje, že peče celá země, že to jako hodně i spopularizovalo vůbec zase tradice pečení a během pandemie covidu, tak jedině v Česku došlo droždí a mouka, jak vždycky říkáš v rozhovorech. Tak je to tak, že opravdu i ta televizní zábava prostě dokáže ty lidi motivovat? Tak ono je to tím, že ta televize je nejsilnější médium, že jo? A v momentě, kdy máte zajímavý formát, který je bezkonfliktní, což peče celá země stejně jako Stardance je. Takže to stmelí tu společnost, ty rodiny napříč generacemi. Ještě se vám podaří to, že to ta veřejnoprávní televize nasadí v hlavním vysílacím čase v sobotu večer, co ty lidi jiného mají dělat, jo? A teď ještě to byl leden, což když se řešilo ta první řada, jestli se to bude dávat v lednu nebo v březnu, tak nakonec to dali v lednu a říkali, no ale to mají ty lidi ty novoroční diety. A říkám, no mají, ale jenom prvního. Ona začne 1. v 8 hodin ráno a končí 1. kolem 1 hodiny odpoledne, kdy rodina objevuje ty okoralí chlebíčky z toho Silvestra a potřebuje je dodělat. A potom říká, tak to už letos nemá cenu. Takže takhle to načasování bylo skvělé a potom to není to správné slovo, pomohla, ale vlastně v finále peče celá země byl začátek té pandemie covidový, aby jsme opravdu jeden z mála národů, kde došla hladká mouka droždí. A dokonce Tomáš Břinka, který dělá takový ty nekorektní různý koláže, že jo, udělal takový ten regál v tom Tesku úplně prázdný a tam byla ta nálepka, to peče celá země u těch prázdných regálů. Potom začali všichni šít ty roušky, tak bylo šije celá země a pořád používali ten logotyp, ten font, že jo, to peče celá země. A potom, když to nikam nevedlo a byl to čím dál tím větší pruser, tak vzali tu koláž, nás čtyřech, takže Vašek, Tereska, já a tenkrát Mirka, jak uprostřed držíme ten velký třípatrový dort. Já jsem dostal hlavu paní Schillerový. Někdo tam měl Babišovu hlavu, myslím, že Mirka dostala Babišovu hlavu, potom tam byl ještě Hanáček nebo Hamáček a Havlíček a pod tím bylo napsané. Díky moc, že jste se dodívali nebo tento díl doposlouchali až sem. Dále uvidíte toto. Kariérně úspěšnější bývají muži. Jenomže někteří lidi zamrzli v 90. Si myslím, že ze spousta věcí se v Česku dělá zbytečně velký divadlo. Strašně malá vůle dělat cokoliv. Amen. Prosím vás, na to se nemůžete ptát paní z Horní Dolní, protože ta o tom reálně nic neví. Prosím vás, běžte se podívat, co se děje v církvi. Lituješ zpětně účasti v nějakém pořadu? Jako v jiném než tomhle? Si pekl pro britskou královnu. Že vy můžete říct cokoliv a nikdo to neuvěřuje. A takže ty si pro ní nepekl. Je to fake? Lidi chtějí senzace. Jo, někdy se reálně pohádáme. To je ta reality show. Já to vidím, já to budu produkovat. Já jsem měla kapelu. Byla kapela, která se jmenovala Utrum. To měla na základce s Tělákem. Vy jste našla kapelu Utrum. Většina tohoto mashupu už je jenom pro mé podporovatele na herohero.co/Michael. Budu moc rád za vaši podporu, budu rád, pokud tento díl budete sdílet a šířit dál, nebo pokud dáte odběr mému kanálu. Díky.